Tak bylo to vyrovnaný hodně soubojový utkání, s čímž jsme počítali, protože víme, že Ostrava je tím, dalo se říct, proslavená, nebo je to takový typický pro Ostravu, že mají hodně jako tvrdý ty utkání, že tam je hodně faulů a je tam jako větší agresivita v těch zápasech. Takže bych to zhodnotil tak, že to bylo vyrovnaný a soubojový, s čím jsme počítali. Tak vlastně určený byly právě Puška, Necka a Květák, ale ani jeden z nich nebyl na hřišti. A já jsem popravdě, jsem se k tomu nějak ani nehrnul, už jenom přece kvůli tomu, že mi je 19, tak byli tam starší hráči, zkušenější, tak jsem myslel, že si to vezme někdo z nich, ale trenér mě tak jako popostrčil, abych si to vzal já, protože na trénincích mi to celkem střílelo, když jsme to dělali ty penalty, a jsem jich hodně nakopal už dorostu nebo v mládeži v Bohemce, tak mě tak popostrčil, abych si ji vzal, tak jsem si ji vzal, no. Ze začátku jsem byl klidnej, neuvědomoval jsem si tu tíhu toho momentu a jak už jsem tam pak stál, viděl jsem golmana Ostravy, jak stojí pár metrů ode mě, dívá se mi do očí, tak mě to trošku znervoznilo, ale myslím si, že jsem ten moment, tu tíhu toho momentu ustál v pohodě. Byl jsem rozhodnutý dopředu. Tak já jsem u toho momentu byl celkem blízko a viděl jsem, že Osma byl u toho míče dřív. Tady to má silný, protože je dynamický, hodně výbušný. Takže jsem dostal celkem rychle k tomu míči. Viděl jsem, že ten balon si popostrčil nebo že ho tak špičkou popíchnul jenom a svozil tam byl pozic a trefil Osma do nohy. To, jestli to byla penalta nebo ne, nebo to, jestli to bude penaltový zákrok, tak to už nebylo na mě, ale Osma tam byl jednoznačně dřív v tom souboji. Myslím si, že tady to není úplně jako ten moment, který by rozhodl o tom, jestli v příštích zápasech budou základní sestavě nebo ne. Vrátil jsem se teď po 5 týdnech, co jsem byl mimo s tím kotníkem a snažím se na každém tréninku dokazovat, že jsem připravený, abych dostával čím dál tím víc minut a věřím, že se to časem překlopí i v základní sestavu. Každá podpora je super, takže jakoby každý jeden člověk, který přijde a fandí, tak je to úplně super podpora a my si ji moc vážíme.